V předvánočním čase mě ředitel institutu Bohuslava Martinu Aleš Březina upozornil na vánoční báseň, kterou si v 50. letech jen tak pro radost napsal sám Bohuslav Martinu. Je to dílko rostomile naivní, ale já myslím, že nevadí, když se v krátké ukázce seznámíme s literárními spády tohoto velikána české hudby. Vánoční báseň je poměrně rozsáhlá, Martinůvní komentuje i dobové události jako vypuštění ruské družice Sputnik nebo smrt amerického senátora McCarthyho, ale já myslím, že nám pro představu bohatě postačí úvodní tři sloky té Vánoční básně, jejichž atmosféra je opravdu ryze vánoční. Tady jsou. Na světě se lidem dobře daří, ale chudí stále jenom z vody vaří aby se jim lépe zalíbilo, tak se jim děťátko narodilo. Narodilo se však na slámě a očička mělo hned po mámě. Vypadalo, jako když spinká, ale dívalo se, kde je maminka. Maminka stála hned vedle a připravovala mu české knedle, aby mohl lehce cestu najíti a mohl celé lidstvo spasiti. Tolik Tolik Martinů neznámý a poměrně málo známý je i fakt, že Bohuslav Martinů byl po čtyři roky řádným členem České filharmonie. Bylo to v letech 1920 až 23 a sedával u třetího pultu druhých houslí. A já bych teď využil toho, že máme orchestr na pódiu a poprosím kolegyni a kolegu od třetího pultu sekundu, aby povstali, tak přesně tam mohli posluchači vidět Bohuslava Martinu. No a my uslyšíme jeho půvabnou serenádu číslo 2 pro dvoje housle a violi českou filharmonii řídí tak jako celý večer její šéf-dirigent Jiří Bělohlávek.